Jelikož už asi opravdu nevím, co mám dělat se svýma penězma, tak jsem se rozhodla, že pro vás otestuju tyhle ty pimple patches. Pokud nevíte, tak se jedná o náplasti na akné, ale tyhle jsou zatím ty nejdražší, co jsem v obchodě našla. Docela trapně jsem bohužel zjistila, že ty ceny se hodně liší podle toho, kde to koupíte, a jelikož v DMku na tom mají trojnásobnou marži, tak jsem to docela prosrala. V minulosti už jsem zkoušela dvoje náplasti na akné, jedny byly od Balej a druhý byly takový Breakout AIDS, a ty od Balej teda za mě, já mám na Balej takový svůj osobní názor, že ta značka není úplně moc dobrá, jediný co na ní je dobrý je, že je levná, ale je levná, protože je prostě na hovno. A jako druhý jsem zkoušela tyhle ty Emergency Dots, převážně ty oranžový, a overall byly actually super. V těch od Balej je 36 kusů a máte za 44 korun, což je v přepočtu nějaká koruna 25 za jeden ten jakoby štítek, co si dáte prostě na držku. A upřímně ze srdce vám říkám, že mě neudělali vůbec nic. Já jsem si je večer nalepila, ráno jsem se zbudila úplně stejně, jako jsem šla večer spát. Bylo to úplně k něčemu, vyhozených 44 korun z okna. Na rozdíl od těch Emergency Dots, který teda OK, průměrně stojí 216 korun, ale pozor, máte jich tam 72. Což i tak jako vyjde 3 koruny na kus, ale myslím si, že za to, že opravdu fungujou, je to jako dobrý. Když jsem si ještě vyhledávala, tak jsem byla překvapená, že mají mnohem víc druhů. Já jsem teda používala ty oranžový a potom ty modrý, který místo kyseliny salicylový jako aktivní látku mají tea tree oil a aloe veru. Nemyslím si ale, že tenkrát mezi nimi byl za takový velký rozdíl, když jsem je zkoušela. Potom existují ještě béžový, který mají aktivní látky niacinamid a zinek, ale nebyly na ně zas tak dobrý recenze, nebo nevím, jestli podle toho se mám jako orientovat. A ještě k tomu jsem dohledala takový růžový, který jsou ale microneedling dots, což znamená, že mají mikrojehličky, které jsou spíš na takovou regeneraci a overall vypadají úplně jinak, jak ty předtím. Nicméně dneska budu zkoušet úplně jiný, a to jsou dneska ale budu zkoušet úplně něco jiného, a to jsou tyhle ty Acne Master Pimple Patch od firmy COSRX. Navíc je docela obtížný najít v DMku nějaký takovýhle náplasti na akné, a nebo je hledat prostě neumím, nebo je tam jako jednoduše nemají. Nicméně jdeme to zkusit a já vám dám vědět večer, až si je budu nalepovat. Normálně jsem si jako každý večer vyčistila obličej a poslední dobou já vůbec nepoužívám nějakou jako přemrštěnou skincare, vlastně nepoužívám skoro vůbec nic, dávám si jenom hydrataci a teďka vlastně používám jenom termální vodu, jo, a jsem úplně v klidu, takže si to jdeme nanést, kámo, zajímá mě, co to jako je, vole, za 140 korun. Vypadá to teda takhle, jsou tam různé velikosti podle toho, jak velký pupínek asi zrovna máte. Já nevím, já bych možná ocenila radši jenom jednu velikost, protože pak používáte pořád tu jednu a nevím, na to všechno použijete jako všechny. Nicméně viděla jsem na TikToku Borku, co to nandavala takhle kleštičkama na vyndavání obočí, ježiš, na trhání obočí, takže si jedu teďka vydezinfikovat a zkusíme to taky. Tohle nebude fungovat, já budu tak litovat těch 140 korun, já to vím už teď. 100% to dám na tenhle ten. A ještě určitě tady na ten, který už mám nějakou dobu. Mělo by to tam být. Upřímně s porovnáním s těma, co jsem zkoušela z Balej, jsou tyhle ty mnohem tlustější, takže doufám, že budou fungovat na rozdíl od těch od Balej. Brát se teda těma kleštičkama je docela na hovno nápad, radši to asi zkoušejte normálně prstama, nevím, co jsem to teďka jako vymýšlela. Tohle mám teda trošku nakřivo, snad to nebude vadit. Máme hotovo, 3 místa, jsem ráno brutálně zvědavá. Na obličeji to celkově vidět je, pokud plánujete, že s tím půjdete jako ven do města, tak asi si to lidi všimnou, nevím, jestli to budou úplně jako tolik řešit, já nevím, mě by to třeba vůbec nezajímalo, ale hele, ráno uvidíme, já jdu spát, jsem zvědavá. Dobré ráno. A spíš teda asi poledne, protože už je 10:30. Stala se taková divná věc, a to je to, že na obalu je napsáno, že ty nálepky by se měly sloupávat, když zbylej, a já jsem teďka spala asi 11 hodin a vůbec se to nestalo. Vypadají úplně stejně, jako když jsem je tam včera večer dávala, a nevím, jestli bych je teda měla sundávat, pokud nezbělaly, ale i tak je sundám, protože si teďka potřebuju umýt ksicht. Tak nevím, třeba zbělaly, akorát to nevidím, protože nemám brýle, prostě jsem teďka slepá, nebo tam fakt musí být díl, jo? Což je teda jako, že máš mít nálepku, vole, asi 48 hodin, trošku jako divný. To, jak vidíte, tak já jsem semka ještě dala jednu sem a druhou semka, když už je tady mám, tak jsem to prostě využila. Ano, myslím si, že pořád vidíte, že tam něco je, a na té náplasti samotný teda vůbec nic není, takže si nemyslím, že jako něco udělala. Nevím, kámo, asi tomu úplně jako nerozumím. Tohle to bylo teda na pupínku, který se mi ani ještě neudělal, ale tak jsem to zkusila, jestli náhodou to neudělá nějaký zázrak. Tady se mi zdá, že to možná něco vzalo. Jo, tak tohle jsem to vzalo, ale to cítím i, že mě to už vůbec nebolí a že to vůbec nic jako není. Takže tady to jako zafungovalo. Jo, tady to taky vzalo. Divný, zdá se mi, že na něco to zafungovalo, na něco ne. A nebo
tady jsou ty pupínky větší, tak to vysálo jenom trošku, ale celý to nevzalo. Každopádně, já je teďka ještě budu mít přes den, protože ono, když máte tyhle pimple patches, tak hodně lidí si myslí, že je máte mít jenom, když se vám ten pupínek udělá, tak jako abyste ho prostě trošku popli, ale vy byste je měli mít i potom, co ten pupínek už tam není, aby se to hezky zahojilo. Takže já se jdu umýt ksicht a jdu si je tam ještě dát přes den a dám vidět večer, až je budu sundávat. Let's go, je večer a jdeme to sundat. Mám takový blbý pocit, že to vůbec nic neudělá, protože teďka jsem viděla ty pupínky pod tím a zdá se mi to úplně hrozný. Ale nebudeme soudit předtím, než to zkusíme. Tady jsem udělal novej, no to je perfektní. Actually, nevím, jestli tohle je pokrok nebo ne, každopádně wow, ty vole, na tom lepítku je hodně, hodně bílýho, takže něco to asi jako vysálo. Tady vidíte, že aspoň něco to dělalo. Možná to jenom urychlilo ten proces toho pupínku, nevím, ale teda jako pryč není, jo, teďka je v takový ty jako žhavý fázi, kterou jsem teda vůbec mít nechtěla, takže jako děkuju teda. Mm-hmm. Co je? Dobře. Tady vidíte, že něco to asi dělalo, nebo se mi tam obtisklo moje masnota na obličeji. To je samozřejmě taky možný. Tenhle mě zajímá, protože tenhle mi to vytáhlo předtím, takže co to udělalo teďka? OK. No, nějaký proces se tu děje. Takhle vypadá ten pimple patch. Tady dobrý. Hele, tak zase tak kritický to není. Tyhle ty se mi zdá, že hodně ten proces urychlili a něco to s tím udělalo, ale hlavní otázka je, jaký to bude zítra ráno. Takže já si dám ještě přes noc určitě a zítra vám podám finální hlášení. Dobré ráno, venku je absolutně odporně, takže nemám vůbec náladu, ale jsem zvědavá a jdeme si sundat ty náplasti. Za mě teda to vůbec nevypadá, že se něco stalo, ale třeba tam byl nějaký jako průběh, který jsme úplně očima nezaznamenali. Samozřejmě nic, ale to jsme ani nic jiného nečekali. Ještě jsem si to včera dávala sem, jak se vám ukazovala, že tady jsem jako dělali pupínky, tak jako jestli to mělo nějaký účinek. No, ten jeden je pryč teda, ten druhý tam pořád je. Tady vypadá, že se to jako docela hezky hojí. Takhle vypadá ta náplast. Tady nebylo asi nic moc, co dělat, ale i tak. Něco se asi definitivně děje u některých rychlejc, u některých pomalejc, ale nevím, jestli jako za 140 Kč mě to úplně ohromilo. A hlavně teďka já půjdu do fitka, takže žádné náplasti na sobě mít nebudu, protože to by se mi upotili a ještě by se mi to podle mě zhoršilo, kdybych jako s tím šla cvičit. Takže se vám ozvu ještě odpoledne, jestli samo o sobě se to nějak změní se svýma ještě závěrečnýma pocitama. Zas tak hrozný to na jednu stranu úplně nebylo a můj skepticismus byl na jednu stranu trošku poražený. Ještě vám tady určitě hodím fotky, jak to vypadá teďka, jak to vypadalo na začátku nebo tak nějak v průběhu, abyste měli porovnání celý ty cesty, jestli vám se to vyplatí nebo jestli vás to třeba přesvědčilo, kámo. Každý může mít nějaký jiný názor, já to cítím takhle, vy to třeba můžete cítit, takže je to nejlepší věc, co jste v životě teďka viděli. Pořád mě v hlavě ale trochu zaráží, o kolik dnů reálně vám to opravdu zkrátilo ten proces toho pupínku, kdy se vlastně vytváří, je v té aktivní fázi, kdy je bílej a potom už jako není. Nebo nevím, možná jsem k tomu teďka až moc skeptická a nevidím zase tu druhou minci toho, že kdybych nepoužívala, tak možná se s nějakýma pupínkama vyrovnávám třeba ten jeden na tohle, to mi to urychlilo o několik dní, ale to jako nemůžu vědět. Závěrem ale asi pořád pro mě zůstává to, že kdybych už šla do nějakých náplastí na akné, tak bych si určitě vybrala ty Breakout Aids a ne tyhle, ty jednak jsou levnější, máte jich tam víc a fakt se mi zdá, že minule, co jsem je používala, tak mi pomáhaly líp. Jednak protože taky tady vidíte, že jak jsem to dávala zrovna na tenhle ten uprostřed jeden pupínek, tak asi dva dny to bylo v té pořád stejné fázi a když jsem používala ty Breakout Aids na nějaký pupínek, tak to vždycky vytáhlo jako všechno a už se mi zdálo, že tam nic nebylo, ale osobně už bych do týhlencí značky znovu nešla. Jo a ještě jsem DMku viděla, že mají takovej druhý druh s černým nápisem a ten už se mi teda moc zkoušet nechce, já nevím, hlavně jsem si v tom DMku, když jsem brala týhlencí, myslela, že je to něco úplně jiného, protože to měl nějak blbě napsaný. A to už bude asi pro dnešní relaci úplně všechno, já jsem strašně moc ráda, že jste se podívali, hoďte tam like, komentář nebo odběr, protože víte, že za každý odběr navíc pohladí micinku. A jako vždycky, pokud vás bavím, tak vystupuji na TikToku a pokud vám ani to nestačí, tak nejčastěji jsem na Instagramu. Vidíme se to příště u nějakého dalšího videjka, který budou Heatless Curls, který jste tady mohli na tomhle videjku vidět. A jelikož jste si o ně psali na Instagramu, tak jsem se rozhodla, že vám udělám na to samostatný videjko. Takže než se u tohohle z toho videjka nebo u nějakého jinačího, pokud najdete něco, co vás na mém profilu zajímá, uvidíme, tak zatím čus! Tohle video jsem upřednostnila před děláním německého překladu a teďka to brutálně nestíhám.